Ještě předtím, než se vrhneme do tohoto videa, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr a like, protože tím pomůžete rozvíjet naši úžasnou komunitu. A ještě bych vám chtěl oznámit, že máme nový Discord v popisku, kde si můžeme pokecat a možná vám i s něčím poradíme, takže neváhejte, připojujte se, ale my už jdeme na video. Takže já zdravím všechny, kdo klikli na tohle video, já jsem Peso. A vítám vás u dalšího dílu ze série Jak se naučit trať, a tohle je první díl na nové hře F1 22 a samozřejmě jako první se koukneme na úplně novou trať na americké Miami. Je to poměrně těžká trať, dalo mi docela zabrat, než jsem se ji pořádně naučil. Každopádně čas, který jsem zajel, byl docela dobrý. Plus ještě bych chtěl připomenout, že všechno tady to, co říkám, už je po právě patchi této hry, kde upravili rychlost vozu a obecně a teplotu pneumatik a podobné věci, takže vám cca řeknu. A jo, tohle je za mě všechno z úvodu, pojďme se vrhnout na samotný hotlap. Takže máme tady ten náš slavný hotlap. Já jsem tady tohleto všechno zajel právě v Grand Prix modu, který je mnohem užitečnější za mě, protože v tam triálu zkrátka nefungují ty právě ty tire temps, jak jsem říkal v úvodu, takže je to v podstatě jako dvě jiné hry, rozdíl mezi Grand Prix modem a time trialem, takže jo. Veškeré tadyhle ty hotlapy budou teda v Grand Prix modu a jo, pojďme na to, takže otevřeme DRSko a jsme na hlavní rovince. Náš brzdný bod bude asi cca tady za tou 100 metrovou lineou, ona tam chvíli problikla, ale vzhledem k tomu, že mám poměrně vysoko nastavené křídla, tak můžu brzdit i trochu později. No, samozřejmě se na to, ať trefíme právě tady apex tady zatačky, já jsem to trochu mysnul, ale tady to zatačky to moc nevadí, protože potřebujeme dobrý výjezd tady na tuhle tu rovinku. Musíme být hodně opatrní právě na plynu, protože když tam je trošičku wheelspin, tak už si ty kola přehřejou a pak zbytek toho prvního sektoru je úplně k ničemu, takže tady radši trochu ztratit čas, jet opatrněji, ať potom můžeme to úplně poslat v té esičkovité sekci, tady už samozřejmě na plný plyn, viděli jsme asi 4 desetiny, tak tady do této esičkovité sekce zostříme se na tenhle ten 50 metrový board a podřadíme na šestku, můžeme to klidně nechat na sedmičce. A je to tady nechal, se nemyslí, ale lízneme tady na ten orubník, jenom abychom získali trochu více té rotace. A snažíme se být co nejvíce smooth na volantu, než kuveme s tím, ať se to auto neroztočí, protože tady je to velice jednoduché roztočit prostě s tím setupem, který mám tady opět. Do tady teprve točíme zatáčky a lízneme ten orubník, můžeme ho klidně trochu přejet, ale když ho přejedete úplně, tak vás to zbydne, to auto se odlepí od té země a je to prostě o ničem. No a teďka za mě nejtěžší zatáčka z celé trati. Vy se musíte soustředit tady právě na tenhle ten orubník, který musíte přejet poměrně, no ne úplně celý, ale vzít ho poměrně dost, abyste si tu trať nejvíce rozšířili právě tady do té zatáčky. Ona je táhla a když tady trochu přejedete, viděli jste, že já jsem tady trošičku přejel přes tu bílou lineu, tak se nic nestane, ta hra vám invalidation nedá. Každopádně v ligových závodech ty pravidla budou takové, že prostě i když to přejedete a někdo vás uvidí, tak prostě dostanete penalizaci, takže no tohleto bacha, je to poměrně těžké a soustředíme se právě na ten exit, kdy my přeřadíme až na pětku a snažíme se opět zase trošičku líznout tady ten obrubník, já se teda povedlo na ramě a tady ten obrubník je docela zajímavý. Já mám právě v setupu, jak ještě uvidíte, poměrně vysoko položené auto, mám rate height 10.6. Ale když máte ten rajhead poměrně nízký, tak jak je u veškerých tratí zvykem, tak prostě tady přes na ten orubník nemůžete přejet, jinak to auto se vám automaticky roztočí do zdi a je to v háji, takže s mojím setupem můžete jezdit přes tyhle ty obrubníky. Otevřeme DRSko až za chvíli teda a jedeme přes tu nejdelší rovinku. Snažíme se co nejvíce udržet u zdi, ať ušetříme jakýkoliv metřík na celé trati. No a tady se soustředíme na 100 metrový board, nebo tady ten stín. A tady ten stín tady být nemusí, já to mám nastavené na midday, tady ten practice. Takže pokud to máte na jakoby oficiální čas, tak tady ten stín nebude. Takže spíš se soustředíme na to kilo a brzdíme. Já už tady trošičku brzdím, takže tak nějak u něho brzdíme a podřadíme až na trojku. No teďka jdeme do té technické, esičkový, té krátké sekce, snažíme se tady co nejvíc udržet u té zimy, to úplně nepovedlo, každopádně tím, že jsem
jel trošičku takový zevnějš a potom dovnitř, tak jsem se tady zlepšil ten výjezd a tohle to je extrémně těžké. Tady začnete brzdit, jakmile už najíždíte tady na ten obrubník a musíte se soustředit na to, abyste trefili právě tady tenhle ten, abyste ho přejeli úplně celý. Když tohle auto bude trochu rychlejší, než potřebujete, tak automaticky se zbydnete. Prostě to tak. Tady musíte být hodně opatrní s tou rychlostí a najíždět tam poměrně pomalu. Přejdeme i ten druhý obrubník, no a tady opět tak začíná ten kerb, tak začneme točit na trojku doleva. Lízneme tady ten obrubník a na čtyřku vyjedeme. Nabrali jsme 3 desetiny, zatím to je luxusní kolo, no a teďka už nám zbývá jedna jediná zatáčka, jediná brzná zóna. Z celé trati otevřeme DRS a jedeme naplno. A tady se soustředíme opět na 100 metrový board, který je právě tady. No a brzdit budeme asi 10-15 metrů před ním, jak vidíte, už jsem začal brzdit. A tady, tohle to je zatáčce, ona je taková zvláštní, trochu jsem zjistil, že čas nenaberete tím, že vyjedete rychle, ale tím, že pozy zabrzdíte. Prostě je to tak, když pozy zabrzdíte, budete rychlejší. Přijadíme na čtyřku a jeden plný plyn. Budeme se snažit držet co nejvíce ke kraji, no a takhle vypadá Hot Lap v Miami, já ho pustím ještě jednou a nespomaleně, ať si ho taky můžete užít a potom se vrhneme na setup vozu. No a už tady máme právě slibovaný setup vozu, takže pojďme na to. Aerodynamika 17, 18, ono, ještě uvidíme, jaké to bude v závodu, protože jsem právě před ligovým závodem, takže vám ještě potom třeba napíšu na Discord nebo tak. Aerodynamika 17, 18 je to trochu vyšší, než je právě v time trialu, ale to auto potřebujeme stabilní, takže jsem musel zvednout to zadní křídlo zhruba o 3. Transmission 60%, 50% off toto tady na téhle téře je poměrně jednoduchý, vy ho můžete nechat na té 50, zatímco mi tady Mark kecá do toho, takže 50% a on throttle 60, když to zvýšíte, tak to auto bude trošičku stabilnější právě v rychlých zatáčkách, ale o to ztratíte rotaci, takže já jsem to nechal na 60, je takový kompromis. Suspension geometry, right, right, left, left, tady se nic moc nemění. Suspension, tady tato je docela zajímavá, tu jsem musel poměrně dost překopat a zjistil jsem, že měkká právě suspension je poměrně overpowered. 1, 1, 1, 2, toto už jsem dlouho neviděl, každopádně jede se mi s tím dobře a právě ten right height, o kterém jsem mluvil, 10.6, běžně se jezdí třeba 7.3, 6.3, něco takového, jo. Takže 10.6 tady necháme, ať právě můžeme hezky přejet přes ty obrubníky. A brzdy 100% a 50% tady se opět nic nemění, ale pozor, kola. Tady je velká změna, protože právě po tom peči, když se... Po tom peči jste většinou měli asi takhle nějak nastavené ty pressures, na zadních jste měli 23.0 nebo tak. Ale když tady tohleto uděláte právě po tom peči, tak se zbydnete, ty kola se přehřejou i třeba v prvním kole, co jedete, takže musíte to nechat takhle, aby to auto bylo stabilní, no a
A tady tohleto je už v podstatě v každém setupu, co děláte, takže takový tip, nechte ty pressures úplně na minimum. Každopádně tohleto by bylo za mě všechno, já děkuju, že jste se dívali a těšte se na další hotlapy a league racy a podobně. Já jsem Lopeco a naschledanou.